52. Mezinárodní filmový festival v Karlových Varech zaznamenal rekordní počet návštěvníků. Město praskalo ve švech ještě více než v minulých letech. Na filmové projekce se prodal rekordní počet vstupenek, těch bylo více než 140 tisíc. 140 tisíc diváků slédlo v Karlových Varech 207 filmů na 505 představeních. Celkem se akreditovalo téměř 14 tisíc filmových tvůrců, filmových profesionálů, novinářů a filmových fanoušků. Po zahájení festivalu se před hotelem Thermal sešlo několik tisíc lidí na koncertě Českého národního symfonického orchestru, který řídil slavný americký skladatel filmové hudby James Newton Howard. Více než 3000 diváků si přišlo do karlovarského Letňáku poslechnout koncert Michala Hrůzy s karlovarským symfonickým orchestrem. Ten uspořádalo město Karlovy Vary jako tradiční festivalový večer města. Ve festivalovém sále hotelu Thermal bylo předáno celkem 23 cen a 3 zvláštní uznání. Ty nejprestižnější ceny za mimořádný umělecký přínos světové kinematografii, Křišťálové globy, převzali Ken Leitch, Paul Lavarty a James Newton Howard. Ceny prezidenta festivalu s rukou Jiřího Bartošky převzali Uma Thurman, Casey Affleck a Jeremy Renner. Cenu prezidenta festivalu za přínos české kinematografii převzal režisér Václav Vorlíček. Hlavní filmovou cenu Křišťálový glóbus získal po 15 letech český film v koprodukci se Slovenskem a Itálií s názvem Křižáček režiséra Václava Kadrnky. Karlovarský festival přináší nejen radosti a popularitu našemu lázeňskému městu, ale i řadu starostí a problémů. Město Karlovy Vary samozřejmě jako každý rok se snaží vytvořit takové podmínky, aby všichni, kdo do Karlových Varů byli velmi spokojeni, to znamená snažíme se uklidnit jakýkoliv stavební ruch, takže ze strany města se buď přerušili, anebo dokončili veškeré akce. Každý rok se více a více zaměřujeme na permanentní úklid, protože ten počet lidí, který do Karlových Varů přijede, tak samozřejmě po sobě nějakou stopu zanechá. Pro mě dosavadní spokojenost, pro Karlovy Vary je to přínos po všech stránkách. Z toho mezinárodního hlediska to přináší především ohromnou reklamu, protože všechno to, co se tady v Karlových Varech děje, a vlastně nejenom při tom vlastním festivalu, nebo při tom vlastním festivalovém dění, ale i věci kolem dělají město Karlovy Vary ve světě jenom jednu obrovskou reklamu.